Tak, vás tady vítám. Další úkol, který máme, tak je ulovit 3 jelence černoocase. Je úplně jedno, kde. Takže to zkusíme tady. To je ty oblasti, kde jich minule bylo strašně moc. Podívat, co je tady to. Třeba se s tou na nějakýho narazíme. Víš, dneska jsem našel pan Stop v místě, kde teď jsi. Pošlu ti souřadnice. Vybavení mám teda furt to samý. Coolmana, šerifa a tu brokolici, kterou nevím, jak se jmenuje. We made it, mother! Mother! A mohli bychom se tady jeden postavit a zkusit to chvilku z posedu. Právě tomu zkusíme to, nějakou chvilku tady posedíme. No a upřímně přemýšlím, že se vrátím k té 270. Přece jenom jak ta rychlejší střelba je docela důležitá. Tak jsme tam strávili hodinku a nic, takže jdeme se podívat dál. Počasí se nám vybralo, tak to snad bude dobrý. Jako není to ošklivá mapa, ale ta první mi prostě přišla lepší, no. Ah. První kořist. Okay. Tady je ta druhá. Tady se trochu... Haló? O ne, jestli to bylo dobré nápad takhle střílet, ale uvidíme. Skvělé, tohle hopej určitě pomůže zásobit se na zimu. Další body dáme do toho, ať slyšíme líp, no. Ne, já chci jeho. Jo, krásně vyběhni, stůj. Ty hajzle. Tak uvidíme, padnu, nepadnu. Tam, že... Holka, co tam děláš? Ty si mohla utéct. No a tuhle oblast chvilku necháme fakt bejt, jo, tady jsem toho vystřelil strašně moc. Tady už žádný jelenec nebude dlouho. Tak to padnul hned, jak jsem ho střelil. Já ho prostě, aha, tak to jsem měl nějak blbě na to, nastavení tu vzdálenost. Moje blbost, protože já jsem mířil, že jo, sem. Ale tak aspoň to měl hned. No to by mělo stačit. Ho by měl mít dost na to, aby přežil sezónu. Pokud nedojde k dalším incidentům. Moc krát díky. Na Fionu udělá tvoje práce dojem. Takže by jí zajímalo, jestli máš chuť ulovit ještě pár dalších kojotů. Nemám chuť ulovit další kojoty. Spolek pro kontrolu divoké škodné se snaží snížit kojotí populaci po celé rezervaci. Jednou z výhod spolupráce s vládní agenturou je její přístup k tomu nejlepšímu vybavení. Fiona ráda likviduje škodnou pomocí pušky 270. To je úkol, ty vole. Dva kojoty, jednoho kojota, ty vole, všude budeme střílet kojoty. Fiona po tobě chce ulovit jednoho kojota v každé oblasti. Babička na kojoty ti přijde vhod. No a nervy budou v hajzlu prostě.
Dneska si bychom si měli udělat minimálně dva jednoduchý úkoly. Nejdřív tady zastřelit vzdálenější 75 metrů a pak půjdeme na další vedlejší úkol a to bude ten černý medvěd. S trochou štěstí bychom tady mohli potkat i nějakého toho kojota, který ho potřebujeme dělat. Jako docela bych si picnul nějakého králíčka. Případně kachničku. Tak uvidíme, jestli jsme byli úspěšní. Říkám tady úkol tohohle jezírka, tady vždycky něco prostě trefíte. Jako super easy. Já padnu. Jak jsme ho trefili, chudáka. Hodně špatně. Tak jo, a teď teda na medvěda. Klídek. Jdu po tom medvědovi. Ona je slepá tahle. Máme to zajíčka. Nevím, jestli tam něco bylo nebo ne, ale... To je kojot, podle mě. Jako tohle není nejlepší strategie běhat za medvědem, ale... Chci skončit tím, že splníme úkol. Tamhle. Podle mě. Či když se dostane někam na volný pole. Ah. Vydecháme. Krása. Takže úkol splněn, ale nebylo to teda úplně nejlíp udělaný. Prostě jsme běželi za medvědem. Nic. Tell the other bears what you just saw. Jsem chrám tady na ty, ale...
A úkol je splněný, to hlavní. OK, šance je tady a je blízko. Je, prostě jsem šel znova. Zkusili jsme to do páté hře a vypadá to, že to vyšlo. Rozdíl vzdálenosti taky. Jup. To jsem úplně nechtěl, já jsem chtěl, aby to šlo takhle, ale... Nevadí. Uvidíme, jestli to teda bylo tím, že padne rychle. Jo, bylo. Měl prostě hned padnout. Tak jo, a to už je fakt konec. Tak díky za pozornost a zase příště u dalších questů.